Dobrý den z Radouně, vzdálené 3 minuty autem od Štětí. Rádi bychom vám zde představili rodinný dům po kompletní rekonstrukci na prodej. Obývací pokoj je s okny na jih a západ a je o velikosti 21 metrů čtverečních. Celý dům vytápí úsporný kotel na pelety. Na obývací pokoj navazuje kuchyň a koupelna o velikosti 8,5 metrů čtverečních. V horním patře je ložnice rodičů. Naproti ložnici je dětský pokoj a je dostatečně veliký na spaní i hraní si. Za domem je prostor pro dětské hřišťátko anebo grill. Před domem je místo pro odpočinek s přípravou na pergolu. Na dvorku i ve stodole je možnost parkování. Stodola je velká 36,6 metrů čtverečních a probíhá zde částečná rekonstrukce. Na levé straně je dílna se zázemím. Ve stodole je vstup do sklepa 17,5 metrů velkého, který nabízí stálou teplotu po celý rok. Dům se nachází v klidné části Radouně. Dům je možnost si prohlédnout pomocí virtuální prohlídky. Líbí se vám dům? Zavolejte mi a domluvíme se na prohlídce. Nashledanou.